nástroje na řízení firmy? Ale prosím vás, my máme ten nejlepší systém a já vám povím tajný recept. Všichni dělají všechno a já tomu šéfuju. Žádný systém na řízení nepotřebujeme. Já jsem tady ředitel. A ředitel je od slova řídit. Nebo ředit? Firma není jeden člověk, ale fungující tým. Obzvlášť, pokud roste ročně o desítky procent jako ta naše. Máme naštěstí Helios, který nám usnadňuje řízení firmy. Jedním klikem vidím naše hospodářské výsledky, personální situaci, nebo se můžu hned rozhodnout, zda navýšíme firmní majetek. A tak to masážní křeslo už je v inventáři. Omluvte mě, ale je čas na pořádný relax.